Nejdřív k tomu filmu, co teďka tvoříte. No. Jako, jak to vypadá s těma přípravama, jak jste daleko v tom tvoří. Tak vzhledem tomu, že, že teďka je vlastně nějaká polovina ledna a náš úžasný stříhač Adam na tom začal pracovat na začátku července a furt to není hotový, tak asi tak, my jsme točili, hrozně poctivě a přivezli jsme si vlastně 600 hodin materiálu. Teďka máme z těch 600 hodin udělat hodinu a půl, což je něco šíleného. Takže už se to jako líhne, my jsme si dali deadline do konce ledna. Takže na tom teďka makají asi 3 nebo 4 stříhači, Adam už je víc řídí chudák, než by stříhal. Takže je to šílená práce. Já jsem konečně rád, že máme víc stříhačů než účetních, jo. Takže jako opravdu je to velký nápor, musíme to zvládnout, no. Navíc my, když jsme z toho filmu vysosali všechny dramatické scény, tak z toho vzniklo hrozný psycho, jo, protože tam se furt někomu něco stávalo nebo bylo něco rozbitýho. Takže to teďka jako tak ladíme, aby to jako nevyznělo tak dramaticky a aby to nebylo, aby z toho neodcházeli lidi skýra, že už nikdy nikam nepojedou. A tak vy z toho potřebujete udělat úplně jako co nejmíň na ten film, no, a potom budete dělat my seriál. Děláme film a pak děláme seriál a v seriálu to nevadí, že budeme mít v každém díle jedno zranění, tak ty lidi na to nekoukají najednou a nebude to na ně tak jako dopadat. Jo? A když jsme si pustili 6-hodinový výběr všech dramatických scén a furt to byl nějaký úraz nebo oprava, tak to bylo fakt děsivý. Takže teďka na tom zuřivě makáme, ale zase je lepší mít toho jako hodně a snažit se to udělat jako krátký a silný, než toho mít málo nějak to ředit. Jasně. A kolik toho musíte tomu filmu obětovat přímo na té cestě? Jako... No, všechno. Jako ta cesta je celá podřízená toho v tomu filmu, je to strašný psychický nápor, protože na to člověk furt jako myslí, místo toho, aby si to jako užíval, tak furt dumá, co se, třeba když spadne motorkář, tak v žádném případě nesmí postavit tu motorku, musí počkat, až se to vyfotí, kdyby pod tím měl nohu. Jo? A je to, já vždycky říkám, že jako je ta cesta o polovinu delší kvůli tomu, jo. A je to obrovský množství jako stresu a starostí, který normální člověk nemá, protože on jede, říká, to je krásný západ slunce, místo by zastal, dělal paniku, jestli musí všichni vrátit a přejet skrz zapadající slunce, protože je to dobrý nápad. Jo? Tam je nejhorší, že ta obrovský množství práce většinou vyletí z toho filmu ven, protože se to tam nevejde, protože člověk neví, co se stane příště, že vlastně točí všechno a neví, jestli to něco nepřebije, jo? A takže spousta práce vlastně je úplně zbytečná, ale to se nikdy neví. Jasně. Dobře, a teďka ty přednášky, jak často tak jezdíte do týdne přednášky? Tak já se snažím mít tak jako 2 až 3 maximálně, tenhle týden je to fakt hrozný, protože vlastně je každý den jedna. Jo, takže je to fakt jako hodně. My jsme to naplánovali chytře, že vlastně budu jezdit, jako my jsme měli Žďár nad Sázavou, Hlinsko, teďka je Brno, zítra je Vsetín. A že budu jako popojížet mezi nimi, jenomže jak nestíháme ten film, tak pendluju vždycky mezi Prahou a tím místem, kde se to koná, takže teprve konečně tady z Brna aspoň nepojedu domů, ale přespím tady zítra do Vsetína a pak zase do Střižně. Jo, no mně to přijde, že toho děláte jako vy osobně strašně moc, no, děláte to... prostě jako organizujete všechny ty výpravy, teďka se podělíte, nevím jak moc se podělíte na tom, na té tvorbě toho filmu. No teďka naštěstí největší zásluhu na to má fakt Adam a jeho teďka ta skupina střihačů, protože to se jako nedá, jo, takže pánbůh zaplať, že a oni fakt, musíte mi někoho, komu věříte, u takového typu dokumentu potřebujete střihače, kterýmu jako důvěřujete, protože každý nemá rád, když mu někdo bude stát každý den za zádama a říkat, co má dělat. Takže vlastně ty stříhači dělají tu výběrku sami, nebo Adam ji dělal sám. A pak teprve z toho, co on vybere, se to skládá, plus já do toho jako říkám, jak bych to chtěl mít a co mi tam chybí a tohle. Ale prostě ten stříhač tam má tak jako hrozně významnou roli, tím, že to není napsaný dopředu. A tím, že on to musí všechno vidět. A už tam máme třeba lidi, kteří prohlížejí záběry z GoPro kamery, vypisují, jestli jsou tam nějaký pěkný hlášky, je to strašná drbačka s tím. Jo. Ale zase je to na tom výsledku hrozně vidět. Jo. My poprvé vlastně jsme schopni celkem, uvidíme, jak to bude na lidi působit, hodně ukazovat ty charaktery těch lidí, kteří tam jsou, protože máme fakt hodně různých promluv a hlášek a hezky to funguje, jsem na to sám zvědavý. A to zní, jako by to tak nebylo vždycky, jako třeba ten první film byste dělali, že jste ho až tak jako nepřizpůsobili tomu, že jste ale vlastně my jsme nevěděli, co děláme, no, akorát jsme jasný. Dělali první film, jo. My když jsme dělali Hedvábnou stezku, tak vlastně jsme hledali, co vlastně chcem dělat, jo. Takže první, a navíc tam byl docela velký vliv České televize a jejich objektivu, kdy vlastně ten první film, a já bych někdy hrozně rád měl spoustu času, že bych si z toho postříhal jiný film, z toho natočeného materiálu bych si sednul a udělal bych z toho třeba 45, nebo nějaký takový maličký film, který by šlapal. Protože my jsme hrozně moc se zaměřovali na natáčení různých mešit a tenhle mešit, to je 300 let, 100 ro a postavili to na ten. A pak jsme zjistili, že to dělat nechcem a vlastně až tou Afrikou jsme dělali to, co jsme dělat chtěli. Jo. U té Jižní Ameriky jsme to hodně natlačili do toho příhod toho filmu a teďka se těšíme, že u toho seriálu nám to umožní se maličko vrátit k tomu africkému konceptu a víc ukazovat ty věci kolem té cesty. Jo, že v té Africe jsme ukazovali různý mlejny a vodopády a takovéhle věci, v Jižní Americe to moc nebylo. A teď toho máme hodně natočeného, hlavně z té jeho východní Asie a do toho filmu se to nevejde. Ale do toho Seroše bychom toho chtěli jako spoustu dát, jak se pálí místní alkohol a jak se kovají mačety a takový. Takže máme takový hezký věci jako kolem, takže to bude zase něco jiného. Takže, a mám z toho jako radost, protože ty věci jsou fakt pěkný. Jo.
ještě mě zajímá, jestli vám třeba píše, jako čím dál tím víc lidí, že bych chtěl jít s vámi. No, to je strašný, no, to je prostě, ale teďka je to jako, já lidem už ani nemám, co já bych jako řekl, jo, protože my jsme se navíc shodli, že na tu další cestu, kterou jsem dělal, nás musí být míň, takže my jako vlastně jako ubíráme z toho současného týmu a píše strašně moc lidí, ale spousta lidí si jako neuvědomuje, že můžou někam jet sami, jo, že nás ničemu nepotřebujou. To je prostě taková cestná představa, že jako nemůžou na tu cestu vyrazit bez nás, a to je úplná pitomost, jo. My jsme taky, když jsme jeli na tu první cestu, neměli nikoho, s kým bychom jeli. Prostě jsme řekli, že pojedeme Trabantem po hervábní cestě, všichni nám říkali, že to nejde, a my jsme řekli, uvidíte, že to bude. A teďka už se ví, že to jde, takže nás k ničemu nikdo nepotřebuje. Navíc ona to není nikdy taková prča, jako je to v té přednášce nebo jako je to v té televizi. Ta přednáška je v podstatě největší sranda, protože je vyprávěná jako zpětně a spousta smutných věcí se dá, nebo drsných věcí se dá říct veselé. Jo. Třeba když Dominika spadla, tak tady se dá říct, že vypadala jak mrtvý mimozemšťan a tam nám docela zatrnulo. A je to na tom filmu vidět. Jo, takže vlastně ta přednáška jako největší sranda, a čím je to jako blíž realitě, tím je to menší sranda, a ono cestovat s náma, chudák Marek, když za náma přiletěl, když se nám tam měnili lidi, tak my jsme vlastně dělali takový výběrový řízení a vyzvali jsme lidi, to je teďka v té druhé části té přednášky, jestli za náma někdo přiletí na vlastní náklady do jednoho týdne na východní Timor. A říkali jsme, jako, to se ozve tak 10 lidí, přišlo 70 mailů. A z těch my jsme takovým výběrovým řízením improvizovaným vybrali Marka, ten chudák přiletěl a hnedka měl podezření na malárii. Jo. Takže to není jako taková prča s někam jako jezdit, takže já každému říkám, chceš někam jít, jeď, jako nás nepotřebuješ. Naopak to budeš mít jednodušší a veselější. Jo, dobře, asi poslední věc, ještě mě zajímá, teďka byste měli jako mít před sebou poslední výpravu. Je to no poslední asi trabantí výpravu, protože už jich máme takhle těch aut. Jo. A chtěli bychom vlastně navázat tady na tu cestu, to máme vymyšlený od začátku, že bychom vlastně chtěli dojet z Bangkoku domů. A vlastně, když to spojíme, tak z toho vznikne taková velká cesta domů a propojíme si tu cestu kolem světa, protože my jsme vlastně z toho Thajska chtěli jet vlastně přes Barmu, Myanmar, Bangladeš, Indii, Pákistán, Irán do Turkmenistánu, kde jsme byli vlastně na té hedvábné stezce, pak si ještě odbočit do severního Afghánistánu, věc do Kyrgyzstánu a přes Kazachstán dojet do Samarkandu, což byl ten nejvýchodnější bod té naší první cesty. A mě strašně zajímá to porovnání toho města tehdy a teď. A potom v našich stopách bychom vlastně chtěli dojet domů a máme takový sen, že bychom někde u Popradu začali sbírat takhle trabanty a takhle u devíti křížů někde za Brnem bychom s tím ucpali D1. Jako máme takovou velkou vizi toho velkého finále. Takže s těma, a pak uvidíme, jo. Vzhledem tomu, že to je taková malá pětiletka, protože my vlastně teďka musíme dodělat film, pak musíme dodělat seriál a já jsem udělal trošku pitomoc, že když jsem chystal tuhle cestu, tak sotva se dodělal seriál z Jižní Ameriky, tak já začal chystat tuhle tu další a nezastavil jsem se od začátku, když jsem začal chystat Jižní Ameriku. Takže bych jako rád pustil do televize seriál někdy v tom září, říjen, listopad by to asi mělo jít 2016, že jo, teď je 2016. Pak si dal tak jako 2017 voraz a někdy na jaře 2018, že bychom vyjeli na ten poslední úsek. Mm-hmm. Ale je to strašný masakr občas. Dobrý. Takže pak s Trabantama... Uvidíme. Půjdu do muzea. Jeden už je, babu my jsme neměli, protože my nemáme žádný moc velký prostor, kam ty auta uložit, tak kluci mají v Plzni takový mini trabantí muzeum, nebo jako dvojtaktní, tak je jeden v muzeu teďka už zrovna. Babu spí v muzeu před zimu.